brigádě, který jste si sami dobili. Jeste, pijte. Od 15 hodin. Je to program. Vážení přátelé, čas se naplnil. Přichází Anna Dominik, zkusí na hlavu. Já vkradl jsem se dovnitř statku, sic pečinku obstarat jsem si chtěl. V nastálém chaosu a zmatku já brzy plný ranec měl. Jestli tvůj žaludek zpívá hlady a jestli prázdný měšec máš, teď nestůj jako pařez tady, postarat o sebe se snaž. Od rána hledal jsem tě všude, bych s tebou brachmou pičel. Z obavy, co dnes či zítra bude, i já si vždycho nadspat chtěl. Teda nejsem, milá sestřičko. Vymýšlíš si, a to ne maličko. Myslíš, když syn si jediný, že ve všem ti ustoupím? Když nahodíš svůj kukuč nevinný a já zase prohloupím? Slova závisti chrlí tvá pusa. Není divu, když si husa. Chop se, Kordu, teď já ti rozkážu, však uvidíš, jak to dokážu. Dát ti lekci bych dokázal, ale otec být se nám zakázal. Jen se vymlouváš. Karolíno, nevěří, už máš jídlo hotové. Hugo, dej si, to ten nepohádečný doby. Byly i turnaje, kde jsme se ucházeli o ruce, jinak o celé tělo, tehdejších krásek.
Souboje o přízeň dam však nebylo výsadou urozených nebo vysoce postavených. Bojovat za čest své krásky mohl kdokoliv. Ctihodnou paní museli omývat 4 vědry studené vody a dát jí 2krát zábaly, aby se zpamatovala ze šoku. Opěvoval jsem její krásu. Hle, oko tvé, krásná paní, je jak oko svítky ternaté. Na hrudi jsem našel 2 prsy, ale bohužel opačně klenuté. To bude jiný. To bude dělají Dcera obyčejné selky, čepec, jubku z plátna, zástěru, punčuchy a sukni z šerky. Namířím k ní přes planinu, až ten vítr zlořečím, nuže vás trápí, řeknu. Jino, když mě chce rvát za čupřinu, ať si rve, však nerve třtinu. Nejsem žádná Petrželka. Kvítečku, a jak jste mladá, uviděl jsem vás a bradá, řekl jsem si, bude ráda, že taková pěkná selka nemůže pást tahle stáda bez milého kamaráda. Sama tady, jste už velká. Jen ať vás už nenapadá. Víte, já to nemám ráda. Když mě přijde rozum brada, opít žemlí. Račte dál tam, kde se žádá, vaše sladká marmeláda. Ale odtud bez vejdělka. Kde jsi byl celý den, ty sukničkáři? Proč tvůj úsměv blém září? Ženo má, protože rád tě vidím. Věnoval jsem se ti málo, já se stydím. Ten kocour mě za nos vodí. Povězte mi, za kým chodí. Měl jsem jednání s podkoním, o panství se starám, já se tam